Ahoj, děti! Probíráme stranu 57, jsme u třetího cvičení. Otvírám toto cvičení a vidím, že podobné cvičení už jsme několikrát dělali. Takže prosím, samostatně přerušte video, nebojte, za chvíli si řešení ukážeme. Výborně, hotovo. Takže, jaké bylo zadání? Doplň znaménka plus nebo minus. Tak v prvním příkladu 73C a co jste udělali s 8C, abyste dostali výsledných 65C, odečetli. Takže 73 stupňů minus 8C rovná se 65C. Druhý příklad už budu číst, jak jste doplnili, 68 metrů plus 7 metrů rovná se 75 metrů, 91 hodin minus 6 hodin rovná se 85 hodin. Prostřední sloupeček 76 litrů minus 8 litrů rovná se 68 litrů. 87 hodin plus 5 hodin rovná se 92 hodin, a poslední v tomto sloupečku 68 cm minus 9 cm rovná se 59 cm. Poslední 83 sekund minus 6 sekund rovná se 77 sekund. 93 hektolitrů minus 7 hektolitrů rovná se 86 hektolitrů. A poslední 78 gramů plus 4 gramy rovná se 82 gramů. Máte bezvadný? A teď mě napadá ještě jedna úloha. Co kdybyste třeba se pokoušeli vymýšlet nějaké úlohy k těmto příkladům? Třeba tady. V sudu bylo 76 litrů, pepík ubral 8 litrů, kolik litrů zůstalo. Nebo někdo měl 68 cm látky, ustřihnul, nebo to by bylo spíš provázek. Hmm? 68 cm provázku, 9 cm ustřihl, kolik mu zůstalo. Takový, takový nápad, zkuste ho realizovat, vymýšlejte úlohy k těmto příkladům.